Na to, jak bude město řešit městskou tržnici a zda budou i letos k dispozici kompostery, odpoví starosta města. Tisková mluvčí okomentuje, co projednávala rada města dne 14. dubna a nejdůležitější body ze zasedání zastupitelů přiblíží krátký sestřih. Nejprve cituji první divácký dotaz. Pane starosto, obyvatelky města se ptají, kdy konečně bude město řešit městskou tržnici. Kopřivnice si zaslouží tržnici na jiné úrovni než je stávající. Závidíme okolním městům. V současné době město Kopřivnice neuvažuje o zřízení trvalého tržiště se stabilně umístěnými stánky. V centru města nemá město dostatečně velký a vhodný prostor pro umístění stabilní tržnice, a to také vzhledem k možnostem zásobování přívodem pitné vody a také odkanalizování takovéhoto pozemku. Ostávající zelený trh není v současné době mezi trhovci dostatečný zájem. Město přistoupilo k variantnímu řešení a v současné době pořádá 4x v průběhu roku farmářské trhy, kdy v centru nabízí pěší zónu regionálním trhovcům k nabízení tady regionálních potravin a výrobků. Následuje krátký dotaz dalšího diváka. Je možné si tento rok požádat o kompostér? Všechny kompostery, které byly pořízeny z rozpočtu města, už byly rozdány a město v této chvíli neuvažuje o pořízení dalších kompostérů. A to také v souvislosti s tím, že Slumekov v uplynulých 2 letech pořídilo několik set kompostejnerů a provádí pravidelný 14-denní svoz. Úterý 14. dubna se konala 9. schůze rady města. Radní tentokrát stihli prodiskutovat přes 60 bodů a s jejich usneseními se mohou zájemci seznámit na úřední desce nebo na internetových stránkách města. S vybranými výstupy nás nyní seznámí tisková mluvčí. Radní se opět zabývali dotacemi. Jakou sumu tentokrát mezi jednotlivé žadatele rozdělili? Rada města nejprve schválila nebo doporučila zastupitelstvu schválit dotace v oblasti sociální. Dle předloženého návrhu by mělo být mezi 8 žadatelů rozděleno celkem 921 tisíc korun, přičemž výše jednotlivých dotací byla stanovena s ohledem na potřebnost dané služby pro obyvatele našeho města. Nejvyšší dotaci v oblasti sociální by mělo zastupitelstvo schválit Centru pro zdravotně postižené Moravskoslezského kraje, které v Kopřivnici provozuje občanskou poradnu, a společnosti Salus, která zde provozuje azylový dům. Dále se radní zabývali žádostmi o dotace z programu na podporu kultury a osvětové činnosti a na podporu aktivit v oblasti mezinárodních vztahů. Jelikož v těchto případech se jednalo již o 2. kola, mělo by být mezi 9 žadatelů rozděleno 86 200. Ve všech případech jde o dotace na konkrétní akce. Většinu těchto dotací schválila rada města, ale vzhledem k výši požadované částky bude o jedné žádosti rozhodovat ještě zastupitelstvo. Dále rada města doporučila zastupitelstvu schválit mimořádnou dotaci klubu házené Kopřivnice na první ligu házené mužů pro první pololetí roku 2015 ve výši 250 tisíc korun. Pokud by naši házenkáři postoupili do extraligy, pak by mohla být tato částka v budoucnu navýšena o dalších 400 tisíc. Po roční odmlce byla opět vyhlášena anketa o osobnost města v sociální oblasti. Koho mohou diváci do soutěže nominovat a kdy budeme znát vítěze? Cílem této ankety je poděkovat za kvalitní a obětavou práci v sociálních službách všem profesionálním pracovníkům i dobrovolníkům, kteří přispívají ke zlepšení situace seniorů, handicapovaných nebo osob jinak ohrožených sociálním vyloučením, a to buď dlouhodobou prací, anebo mimořádným činem. Nominováni mohou být pracovníci sociálních zařízení, neziskových organizací, dobrovolníci, dále zaměstnanci, kteří vykonávají sociální práci na úřadech, v zdravotnických zařízeních, školských zařízeních nebo jiných institucích, anebo osoby pečující, které působí nad rámec péče o svého rodinného příslušníka. Diváci mohou nominovat kohokoliv, kdo si podle nich toto ocenění zaslouží, a to prostřednictvím formuláře, který je k dispozici na internetových stránkách města Kopřivnice anebo na odboru sociálních věcí a zdravotnictví. Nominovat lze do 7. května.
Došlé nominace posoudí řídící skupina plánování sociálních služeb a potom od 13. do 29. května bude probíhat veřejné hlasování. Kdo anketu o osobnost sociální oblasti vyhraje, se dozvíme 15. června, neboť slavnostní vyhlášení proběhne v rámci Dne sociálních služeb. Tato anketa byla poprvé vyhlášena v roce 2013, kdy do ní veřejnost nominovala celkem 7 osobností. V hlasování veřejnosti potom jednoznačně zvítězila a první kopřivnickou osobností sociální oblasti se stala vedoucí azylového domu Aneška Šajtarová. Mimo to rada schválila také vyhlášení soutěže o nejlepšího živnostníka, firmu a nápad roku. Ta je v Kopřivnici vyhlášena úplně poprvé, tak jak tedy bude probíhat? Nápad na vyhlášení soutěže Best Business Kopřivnice vznikl v loni při aktualizaci strategického plánu rozvoje města a vzešel od samotných podnikatelů. Cílem této soutěže je podpora podnikatelů, kteří přispívají ke zvýšení kvality života ve městě, zvýšení informovanosti o jejich činnosti, podnícení podnikavosti a také prezentace příkladů dobré praxe. Vyhlášeny budou celkem 4 kategorie. Živnostník roku, firma roku do 100 zaměstnanců, firma roku nad 100 zaměstnanců a nápad roku. Soutěž bude spuštěna 27. května a pokud diváci znají například nějakého dobrého řemeslníka, který by si zasloužil veřejné poděkování a propagaci, pak jej mohou nominovat a to prostřednictvím elektronického formuláře, který bude k dispozici například na webu města. Nominace není podmínkou účasti v soutěži, takže se hlásit mohou také samotní živnostníci a firmy. V prvním kole bude došlé přihlášky posuzovat odborná porota, která vybere v každé kategorii 5 nejlepších. Následovat bude veřejné hlasování a další hodnocení poroty. Vítězové v jednotlivých kategoriích budou vyhlášeni v říjnu letošního roku na slavnostním večeru, který bude spojen s takovou minikonferencí. Vítězství v této soutěži bude pro podnikatele především prestižní záležitostí a také určitou formou jejich propagace, ale kromě toho budou moci vyhrát také zajímavé ceny, které se jim budou hodit při jejich podnikání. Na závěrečné minikonferenci navíc budou moci konzultovat své problémy s odbornými poradci anebo budou moci navázat nové kontakty. Bližší informace o této soutěži jsou již nyní k dispozici na internetových stránkách soutěže Best Business Kopřivnice, tedy bbk.kopřivnice.cz anebo na stejnojmenném Facebooku. Radní rozhodli o pozastavení projektu úprav veřejných prostranství v lokalitě Trapez. Co bylo důvodem a jak bude radnice řešit problém s parkováním, které obyvatele v této oblasti trápí? Po dokončení projektové dokumentace se ukázalo, že náklady projektu dosahují 28 milionů korun, a to především kvůli novým povrchům a vyvolaným přeložkám inženýrských sítí. Jelikož dotační program, z kterého postupně čerpáme finance na regeneraci sídliště Sever, umožňuje čerpat jednorázově podporu do výše 4 milionů korun za rok, tak tento projekt v současné době není ve finančních možnostech města. Vzhledem k vysoké ceně také nepřinesl očekávání efekt, jelikož v rámci něj mělo být vytvořeno pouze 55 parkovacích stání. Nicméně projekt není ukončen, je pouze pozastaven a pokud se nám podaří najít vhodnější dotační zdroj, tak se můžeme k projektu opět vrátit. Náhradní řešení, které by se zabývalo problematikou parkování na sídlišti Sever, je nyní v jednání a jednou ze zvažovaných variant je vytvoření velkého záchytného parkoviště pro 200 a více automobilů. Dobrou zprávou je, že již brzy bude zahájena rekonstrukce hřiště u základní školy Emila Zátopka. Jak bude zrekonstruované hřiště vypadat? Je to přesně tak, základní škola Emila Zátopka se necelý rok po zateplení dočká dalších úprav. Asfaltový plácek vedle školy nahradí moderní sportovní plocha a vedle ní vznikne také nové dětské hřiště. Obě dvě hřiště budou mít tartanový povrch, chodníky budou ze zámkové dlažby. Na sportovní ploše bude vyznačeno hřiště pro házenou, basketbal, volejbal, streetbal, rozběhové dráhy a běžecký ovál. Hřiště bude vybaveno také odpovídající
zateplovacím zařízením, jako jsou zábrany, branky, koše, kůly pro volejbal. A v místě, kde vznikne dětský koutek, budou umístěny herní prvky, mobiliář a přístřešek pro nářadí. Ve svahu ve směru na Bílou horu bude vybudována tribuna s lavičkami. Ačkoliv radní na své 9. schůzi schvalovali výběr dodavatele stavby, tak vítězná firma nakonec odstoupila a nový dodavatel se bude schvalovat až 29. dubna na další schůzi rady. Nicméně i tak by měly být stavební práce zahájeny již začátkem května a hlavní stavební práce by měly být dokončeny ještě před začátkem nového školního roku. Celkové náklady tohoto projektu přesahují 6 milionů korun a zatím jsou plně kryty rozpočtem města. Nicméně radnice chce na tento projekt dodatečně získat dotaci z regionálního operačního programu Moravskoslezsko. Páté zasedání kopřivnických zastupitelů jsme odvysílali v přímém přenosu 23. dubna. Následující krátký sestřih přiblíží nejzajímavější témata. Pokud byste chtěli vidět celé jednání, nabízíme reprízu na kanálu KTK v neděli 26. dubna od 14 hodin a v pondělí 27. dubna od 19 hodin. Záznam zasedání také naleznete na webových stránkách města. Mezi prvními body schválili zastupitelé navýšení odměn za výkon své funkce o 3,5%. Následně doporučili k prověření několik návrhů na pořízení změn územního plánu. Ze sociální oblasti byl schválen dodatek zřizovací listiny střediska sociálních služeb a po několika minutové diskuzi i návrhy na poskytnutí dotací v sociální oblasti v celkové výši přes 900 tisíc korun. Jedna z větších diskuzí začala u předložené analýzy současného stavu městské policie. Je nutné dávat 9 milionů korun, když 10 let po sobě se kriminalita snižuje a přestupky se snižují, zvyšuje se, to jsem se chtěl zeptat, ale já si myslím, že jo, mluvili jsme o tom v loni, zřejmě asi naplnili stavy česká policie, profesionalizoval se hasičský sbor pro město Kopřivnici, znamená, je nutné, aby ještě město dávalo 9 milionů korun na městskou policii. Služebna v Kopřivnici stále není na svém plném počtu a v mnoha případech policie městská supluje policii České republiky a to je to v jich příkladech. Když vzpomenu dobu zakládání městské policie, tak ta byla založena proto, aby se vypořádala s vandalstvím, kontrolovala dodržování místních vyhlášek, nahlásila, kde nesvítí světlo, kde je nečistota, kde je nějaký problém a podobně. A tím doplnila dlouhodobě a možná ještě přetrvávající absenci plnění podobných úkolů ze strany policie České republiky. Co bych chtěl říct a odpovědět svému kolegovi, panu doktoru Kubošovi. Já si myslím, že to, co chci já a co chce on, vůbec není v rozporu. Pouze bych doporučoval, aby skutečně, pokud máme hovořit o tom, že je zde možná nějaká revize počtu strážníků, jako předsedovi finančního výboru mu velmi dobře rozumím, nicméně mám za to, že to musí být jenom až krok dva. První udělejme si tu analýzu nebo nějaké hodnocení a potom z toho, co vyjde, s tím pracujeme. Doporučuji, abychom nadále věnovali problematice prevence maximální úsilí, protože nejlepší prevence je skutečně ta, kdy se nestane žádný přestupek, trestný čin či cokoliv, co by mělo být postihováno. A ke všem krokům, které by nějakým způsobem omezovaly běžného občana, abychom přistupovali s velkou uvážlivostí, protože nemůžeme predikovat, že většina občanů se chce dopouštět anebo se dopouští nějaké přestupkové činnosti a tudíž, že by měly být zvýšenou měrou kontrolování či sledování. Já se přikláním k tomu, teda, aby se udělala nějaká racionalizace. Skutečně teď nemyslím, že by se teda měla propustit půlka policie, možná by stačil jeden strážník třeba, aby odešel, ale jsem teda proto, abychom se skutečně racionalizací zabývali a třeba zvažme, zda nemohou strážníci chodit osamoceně, třeba s nějakým záznamovým zařízením, aby nemuseli chodit ve dvojicích a tím se to zefektivní celá ta činnost policie a nebudeme jich tolik potřebovat. Když jsem začal poslouchat tu zprávu, tak jsem si myslel, že máme tady bandu trampů, kteří nic neumí,
Málem se pistoli zastřeli, velitelím nepůjčí ani něco na noční vidění. Pak se dozvím, že kriminalita klesá, že spokojenost občanů je čím dál větší. Takže vemte si z toho, co chcete. V dalším bloku bylo schváleno navýšení dotace na nájmy o 60 tisíc korun pro florbalisty a schválen záměr navýšit házenkářům dotaci o 400 tisíc korun, pokud postoupí do extraligy a převedou hřiště házené na město. O tom se má dále jednat na červnovém zasedání. O 20 tisíc korun více na kulturní činnost dostane i Živá mandala. Další z větších diskuzí panovala u záměru prodat bytové domy na ulici pod Bílou horou, které byly kolaudovány v roce 1999 a na jejich stavbu skládali v dané době lidé vklad s pozdějšího odkoupení. 14 hlasy tento záměr zastupitelé schválili. Následně byla schválena rozpočtová opatření na opravy ve školách Alšova a Emila Zátopka a legislativní kroky vedoucí k opravě silnice 3. třídy v Lubině. Následovaly převody a prodeje pozemků. Další z velkých diskuzí byla u projednání petice za přehodnocení vyhlášky regulující non-stopy, jejímž iniciátorem je Václav Švirga. Samozřejmě nejsem proto, aby prostě tady byli nějací občané města rušení, ale nemyslím si, že ta vyhláška je správný způsob, jak to dosáhnout, protože máme tady městskou policii, máme tady státní policii, máme tady krajskou hygienu a podobně, takže tyto zařízení, tyto instituce by mohly postihovat ty konkrétní špatné podniky. Můj předřečník víceméně ty argumenty popsal dosti přesně, to, co tady říkal, byť se vám to zdá úsměvné, že vlastně spousta těch návštěvníků bude nakonec pokračovat v té své konzumaci někde v parcích nebo na bytech, to už je ověřené z jiných měst, kde takovou vyhlášku budou obdobného typu přijali. Samozřejmě ty dopady, které to má pro nás jako provozovatele, jsou nedozírné. Zcela souhlasím s tou peticí, neboť razím zásadu, že jakékoliv omezování podnikání v tomto smyslu je zcela škodlivé. Je to projev bezbrannosti a slabosti města. Někteří tady z nás zastupitelů proti petici, proti té vyhlášce, bojovalo už v minulém volebním období, zatímco hnutí ANO nevím, kde bylo, ale teď je v podstatě na tom, jak si tady, nechci říct parazituje, ale bere si to jakoby za své. Takže to by bylo fajn, kdybyste i v tom minulém volebním období se o to zajímali a chodili na zastupitelstva, když už jste existovali tady v Kopřivnici. Platí to, že pracujeme na sjednocení těch vyhlášek a pracujeme na přehodnocení vyhlášky o regulaci non-stopu, tak abychom vyhověli požadavkům, které jednak jsou uvedeny v té petici a jednak jsme registrovali v těch návrzích a žádostech o výjimky. Posledním bodem bylo schválení plánu práce kontrolního výboru pro letošní rok. A v bodu různém se opět oživila diskuze k politické kultuře a povolebnímu období, kdy raději někteří ze sálu odcházeli, protože jim bylo trapně. Nelíbí se mi to, že je někdo z něčeho obviněn a postupuje se vůči němu, jako by byl pravomocně odsouzen nebo uznán vinným. Za své advokátní praxe jsem zažil desítky, možná stovky případů, kdy lidé byli odsouzeni pro nejrůznější, teda byli obviněni z nejrůznějších, nejohavnějších, dá se říct, trestných činů a nakonec byli zproštěni obžaloby. Inženýr Dvořák je osobou naprosto bezúhonou. A já mám za to, že prostě s takovýmito lidmi není možné jednat tak, že se k ním budeme chovat, jako by ten přestupek skutečně spáchali. Konec konců lidé v našem okolí vědí, kdo je viníkem. Ne, kdo to psal, to psala celá Kopřivnice, ale kdo to posílal. Přivedli mě sami na toho viníka a nakonec viník se sám odhalil. Já se potom ještě zeptám pana Teleříka, pokud o tom ví. A vědí to i lidé v okolí městského úřadu, kdo za tím stojí. Já nevěřím, že vy sám jako inženýr byste si mohl myslet jenom na vteřinu, že můj muž, který byl 10 let vyšetřovatelem policie České republiky a takové věci prostě řešil, udělal tak fatální chybu, aby poukázal sám na sebe. A druhá věc, která by taky měla každého znepokojit, je to, že pan Telařík, který je uražen, zničen, dehonestován, se chlubí každému na počkání, co všechno dostal, nechá to tady prostě probíhat, klidně to napíše do novin, do několika. Já už ani nevím, kolik těch SMSek asi bylo, tady tvrdíte 11, já už jsem jich viděla mnoho. A co se týče těch SMSek, tak já jsem se s nima
které konečně s některýma seznámila v tom spise, když jsem musela svědčit. A řeknu vám, že když si to jednou někdo přečte, neuvěří, že to psala jedna osoba. Jsou tak různé, tak z různých úhlů pohledu. Některé mě pobavily, přiznám se, některé mě tedy i poušily. Já jsem třeba nevěděla do té doby, kdo s kým převlékal kabáty a za co. To tam všechno bylo. Když pan magistr Mišák vás tak obhajuje, to je v pořádku, prezumce neviny platí. Ale musí i pan Mišák se podívat, ale jestli si to dobře ofotil, tady byli i takoví, kteří, když zjistili, že se vyšetřuje, tak šli sami na policii a řekli, že byli naverbováni, aby taktéž SMS-ku poslali. Takže to je další věc, že těch SMS-ek bylo víc. To je pravda. Tady byli, nebyli třeba některé tak vulgární a byla tam třeba i SMS-ka, prostě tady je po volbách obrovská zhrzenost a strašné hulváctví. A co vás čeká v dalších částech magazínu? V kultuře letecké bitvy jako téma nové výstavy, koncert k oslavě 20. výročí komorního orchestru a tipy na volný čas. Ve sportu krajské kolo taneční soutěže Světlo Orientu a výsledky házené, fotbalu a malé kopané. V závěru s Markem Jehlárem probereme končící florbalovou sezonu. To vše již za chvíli.